Čau, já jsem jmenuji Smeky, já vás vítám už dalšího videa, vítám vás tady všechny nové diváky, díky moc všem za odběr, dneska jsme překonali 80 odběrů, je to skvělý, už se blížíme ke stovce, díky moc lidi, jste fakt super a dneska jsem se rozhodl, že se podíváme ještě společně jednou na Demon Huntera, řekneme si teda, jak je na tom, jak si stojí a jestli se ta vyplatí jet nebo nevyplatí jet, jo? Hele, už jste možná mohli vidět nějaký videa, kde už lidi říkali něco o něm, jo? A já se s tím názorem docela ztotožňuju, takže dneska to tady řekneme. A první řadě bych vás chtěl poprosit o like, sdílení, odběr, cokoliv, komentík, přečtu si všechno, díky moc lidi. A jdeme na to, takže jinak ještě bych chtěl říct, že dole pod videem, v popisku budete mít hlasování, kde budete moct hlasovat, pro jakou klasu se mám rozhodnout zítra na novém českém světě. Původně jsem chtěl jet právě Demon Huntera, ale až uslyšíte, co vám tady řeknu, tak si nejsem úplně jistý. Jako myslím si, že na videa by to mohlo být dobrý, že by to mohl být takový jako dobrý content, nebo prostě, že by vás to mohlo bavit. Ale pro mě úplně nevím, jestli bych na tom byl jako s ním dobře, ale uvidíme. Dávám to teda všechny klasy, nejmíň bych asi chtěl Battlemage, ale okej, nevím no, když vyhraje Battlemage, tak nevím no, to asi skočím z okna, ne, každopádně lidi, pohodlně se usaďte, jdeme na to, takže já, čím bych začal, takže Demon Hunter je fakt super v podzemkách je fakt skvělej, hlavně pro houbičkáře, jo, když máte prostě dostatek hub, tak prostě jedete, můžete tam nasolit klidně 100 hub do podzemka, i když jste slabší, tak ho prostě sundáte, protože vám stačí se třeba dvakrát po sobě healnout a jste v pohodě, jo, klidně třikrát po sobě. Zjistil jsem od minulého videa s Demon Hunterem, teda, že se můžete healnout víckrát, což je taky super, určitě, protože kdybyste se mohli healnout jednou, tak to jako vám to vyhnutí nenahradí, ale takhle vám to vyhnutí skoro nahradí, což je jako super. Myslím si, že to bude slabý, tak do levelu třeba 100. Do levelu 100 to nebude úplně super, ale potom postupně, podle mě s přibývajícími levely by to mohlo být čím dál lepší. Jo? Protože vlastně, vemte si, když třeba budete level 400 a prostě třeba dvakrát se obnovíte, jo? To je prostě šílený. Vemte si, že to je prostě lepší než Battlemage. Battlemage vlastně má jediný ten spell, že jo, a pak taky se nevyhejbá nic, prostě jenom bojuje mečem, jo. Takže prostě tady máte, že sice budete bojovat taky jenom mečem, nebo mečem, lukem, jo, ale zase se budete moc mít tu šanci, že se třeba dvakrát obnovíte a to jako na levelu 400 nebo 300 bude fakt znát, jo, jako když prostě Nero sám obnoví těch 20 milionů životů nebo kolik, jo, takže myslím si, že tam by to mohlo být super, takže to je jeden z důvodů, proč bych si to rád zkusil, docela bych si to tam zahrál, ale zase se bojím těch začátků, že to nebude úplně nejlepší. Další problém je taky hospoda, jo, tady mám třeba úkol, pustíme si teda takhle do pozadí, jo, já tady kecám teď do kamery, doufám, že vám to nevadí, dneska to bude takový víc povídací, samozřejmě se podíváme i do podzemka, a je problém hospoda, doufám, že s tím něco do zítra udělají, už jsem na to viděl i od Démonka video, můžete klidně prohrát 10 úkolů, jo, já na této postavě hraju jen tak for fun, jo, já jsem ty úkoly tak, že jsem je přeskakoval přes hodiny a stalo se mi, že jsem fakt třeba, nevím, že jsem fakt třeba 10 úkolů prohrál, jo, což jako, to je fakt jako hrozná ztráta, jo, a prostě pak jako, když ještě si vemete, že na začátek máte všechny eventy, jo, a teď si vemte, když 10, třeba jedete na goldy, nebo na XP, to už je jedno, a prostě 10 úkolů prohrajete, a když pak je v tom ten gold event a XP event, jo, dohromady, tak prostě ztratíte hrozně moc goldů, hrozně moc XP, takže doufám, že to teda bude v pohodě a že prohráte fakt maximálně třeba 2 souboje a už je to je hodně, to sám normálně s klasou nestane, jo. Což se teda divím, že se nestává i tomu Battlemage, když si vemete, hodí spell a pak prostě nic, jo. Tak já nevím, no, jako je to zajímavý, je to hodně divný, ale zatím to bylo teda v beta verzi, nebo jako v testovací verzi, jo, beta, já tomu slovu za stolik nerozumím, takže neberte to, co jsem tak řekl, prostě v testovací verzi, jo. A doufám, že jste něco udělali, myslím si, že jinak jako ta klasa má potenciál, že je jinak v pohodě. V aréně jsem si tady ukládal souboje, no tak můžete vidět, že
jsem teda prohrával fakt dost. A i při tom, že ty soupeři byli skoro stejný, jo. No, jako byl jsem na tom hůř, ale ani jsem se nehýlnul nic. Jo, z těch všech soubojů jsem se ani jednou nehýlnul, jo. Což je teda, no, jako, na to, že je 25% šance, tak to není úplně moc. Tady si můžeme pustit ještě souboj, kde jsem byl s nemrtvým a tam myslím, že jsem se hýlnul. Ale stejně jsem ho nedal, jo. Ale teď už jsem trošku polepšil ty staty, myslím si, že bychom tady mohli dát snad toho čtvrtýho, jo. Doufám. A jo, doufám, že ho dáme aspoň dneska v tomhle videu, pak se podíváme ještě na postavy, zkusíme si tam nějaký free pokusy a tak, to bude asi dneska všechno, co uděláme. Vidíte, healnuli jsme se, krásný, jo, jo, takže já si myslím, že jako stejně bude dost hráčů, co tuhle klásu tam zítra pojede, no. Jinak určitě mi napište do komentáře, kdo tam pojete hrát. Psali jste mi, abych udělal livestream, no, já úplně nevím, jestli na to mám úplně techniku, nebo prostě, chápete, jak to myslím, na to nejsem úplně připravený, ale v budoucnosti bychom nějaký stream mohli udělat, zítra to ale úplně nevidím, takže když tak promiňte lidi, kdo jste to chtěl, a dáme si tady teda, začneme už asi s tím videem, takže, nebo jako my už natáčíme, ale chápete lidi, že začneme s tím klikáním, a uvidíme, jestli tady prohrá nějaký souboj, schválně jsem si nechal trošku tý touhy. A dneska vidí asi jenom tohle video, ale pokud byste tady dali třeba 15 lajků, tak bychom mohli vydat ještě dneska jedno. A zítra vyjde, aspoň doufám, že dám dvě videa, jo. Já se fakt snažím ty videa dávat co nejvíc, abyste měli na co koukat, když teď je ta karanténa, tak určitě se nudíte stejně jako já nic nedělám skoro. Vlastně buď dělám školu, nebo já nevím, jdu si zaběhat, anebo prostě natáčím videa a pak to prostě nechám zpracovávat, jo. Takže neprohráli jsme žádný souboj, což je dobře. A rukavice prodáme a vylepšíme staty za goldy. A máme teda 4 pokusy do podzemí. Můžeme ještě zkusit nějakou arénu, než pojedeme do podzemka. Zkusíme schválně, jestli se tady healnem. Ten je slabší, chcete nějakého trošku silnějšího soupeře. Jako takový potenciální, že by já mohl porazit. Já jsem hodně klesl, takže tady mám hodně ze soupeře, takže zkusíme třeba tohle, OK. To bychom mohli dát i tak, ale zkusíme, jestli teda nás dá. Takže dole mi můžete teda hlasovat. Jako já bych fakt klidně hrál toho Demon Huntera, mě by to asi nevadilo. Demon Hunter je podle mě dobrý. Nebo jako, jsem fakt zvědavý na těch větších levelech, jo. Já si myslím, že tam by to mohlo být super. Tak to dáme asi bez toho, no jo. Tak aspoň že tak. Dáme ještě štěstíčko, naklikáme trochu elíky, já nemám nic moc, jo, ale tak tuhle postavání dál hrát nebudu, takže asi tak. A zkusíme dál lstivého vampíra. Uvidíme, jestli se aspoň jednou healnem. A jestli ho tam dáme. Já si myslím, že by se ho mohli dát. Doufám, že jo. Bylo by to super. No, takže, nevím, no, uvidíme, zatím nás docela dává, moc mu to nedáváme. Spolu jednou, kdybychom se zase hýlnuli, bylo by to fajn. Tak, tenhle pokus nám úplně nevyšel, lidi, nevadí, je to v pohodě. A zkusíme další. Tak, zkusíme další. Koukal jsem, že na mě koukali nějaký zahraniční lidi, nebo měl jsem nějaký pár anglických komentů a nějaký snad německý, jo, takže díky moc. Když mě nerozumíte, ale tak jako vážím si každý podpory, takže super. A tyjo, tohle by se mohli teď dát i bez toho hýlnutí možná, tak on se vyhnul. A znovu, pojď, hýlni se. To taková škoda, kdybychom se hýlnuli, tak dáme. Jako nevím, no, já mám zatím smůlu na to hýlování, třeba když jsem viděl aspoň u démonka, tak ten se hýloval ze začátku furt, potom měl taky smůlu, ale aspoň, že to je aspoň něco, no. Jako pořád asi luk bude, ze začátku určitě bude luk víc OP, jo, ale potom fakt bych chtěl vidět na levelu 400, tak jsme se zase nehýlili. Lidi, jestli se nehýlem ani teď, tak je to fail, ale jako nedá se nic dělat, víc zub tady bohužel nemám. A jako myslel jsem, že bychom toho mohli dát, tohle už bude čtvrtý pokus, tak máte 25% šanci, tak to je jednou ze 4 pokusů, jestli umím dobře počítat, takže by to mělo healout právě teď. A zrovna mu vůbec nic nedávám. Ne, dobrý, ještě jsem přišel. Healuj. Yes!
To pojď, to musí je dát. Jestli bude se vyhýbat, tak to je v háji. No a ještě mám hodil kritku, musí je přežít. Vidíte to? Od 32 hápek. Od 32 hápek jsme to mohli dát. Teda kdyby se vyhnul, tak by mě to možná ještě naštvalo víc, ale OK. Hýlnuli jsme se, jo. Takže jsme potvrdili těch 25% šanci ze 4 pokusů. Jednou jsme se hýlnuli, takže to je krásný 25%. A takže tady bych to asi dneska ukončil. Dáme tady hlídku. A pojďme se na ostatní postavy. Zkusíme ještě free pokusy, ať teda uděláme trošku delší video. Když už dneska asi vidím jedno, takže podíváme se sem, tady podzemku asi nic nedám, jemný obr, ten je těžký. Tady na té postavě jsem fakt zasekla, jo, můžu zkusit věž, to bychom teoreticky mohli dát, ale fakt teď tady nemám co dávat, ani tornáda nedávám nic. Tak ty běže jsme vzali fakt hodně lidi, jdeme dál, jo, tady zkusíme napravit reputaci a zkusíme sundat to, co se nám nepovedlo v minulém videu. Jo, jinak ještě k tomu aprílovýmu videu, doufám, že jste to vzali s humorem, jo, vzniklo to fakt narychlo. Jen tak for fun, takže doufám, že jako, já nevím, tak jako podle mě bylo hned jasný, že to je prostě fake, jo, takže tak. Zkusíme teda tohle, jestli to dáme, minule jsme to nedali teda, no tak to je jasný, když to zkoušíme teď, ale myslím si, že na tomhle levelu, když prostě nekrituju, tak to nemůžu dát. No, tak dal jsem dva kryty, nebo jeden kryt, myslím, že jsem dal. Ale já nevím, já si myslím, že to zatím ještě nepadne, tak zkusím ještě tady do na kapišta, aspoň to nevemu. No, a já beru dost, já jako beru fakt hodně, jo, jako to se mi stává často, že ta kunigunda veme prostě jenom třeba 5 mega a já prostě třeba 20. Že to prostě nestačí. Tak ještě si tady dáme tohle teda. Asi dáme dřevo, protože já tady v pevnosti jsem fakt marný, já nemám vůbec na nic suroviny. Jo, jinak v tomhle ty goldy, když ti padnou, tak to jako to moc nedostaneš, takže to se jako moc nevyplatí. A ještě pám nás osmičku a tady si dáme teda. Tady to vylepšíme a zkusíme asi tohle bychom mohli, tohle zkusíme, jo, doufám, kdybychom to dali, bylo by to jako takový pěkný na závěr videa, to, no, Marek mohl dát aspoň kritik, my to asi nedáme takhle, ne, nedali jsme to, nevadí, tohle bude oficiálně od tohle videa všechno, díky moc, že jste se koukali až sem, tak, kdo jste to dokoukali až sem, nebo prostě, tak jo, díky moc lidi, jste super, fakt si tam vážím, nečekal jsem, že za 3 dny se dostaneme ze 13 odběrů na 80, což je prostě, fakt jsem to nečekal, díky moc lidi, vážím si vaši podpory, budu rád za sdílení, prostě za všechno a čusa.